Zvu vás na jeden z posledních webinářů Black Friday 2023. A dnes to bude pod pokličkou. Ne pod pokličkou účetní kanceláří, ale pod pokličkou samotného účetního portálu. Bude tam povídání mých kolegyň o tom, jak to je, když vám připravujeme materiály a jakou máme radost z toho, když vy máte radost. Věřím tomu, že se přihlásíte a že se na to budete těšit s námi. Já se na vás moc těším.